pro mě jsou naši hráči hrdinové, protože první půlka špatná, pak jsme tu hru chytili a dokázali jsme vzdorovat. To utkání jsme měli ale dotáhnout bez prodloužení, aby jsme tam ty dvě breakové situace jednu dotáhli, bylo 3-1 a už nás domácí nemohli doskočit. Když ten zápas máte vyhrát, tak ho vyhrajete a my jsme ho dnes vyhráli. Musíte věřit pořád, v tom je pointa celého sportu a ty rekordy se překonávají jak v atletice a v jiných sportech a my dneska jsme ten rekord taky jeden udělali. Tak vždycky to něco ukáže. Viděli jste, Plzeň pak už začala nasazovat ty hráče, kteří hrávají stabilně, aby to přetlačili na svoji stranu. A v sobotu to bude těžký boj a ti hráči tam nechají poslední síly na tom hřišti, tak jak dneska. Máme na to dva dny, takže já věřím, že hráči zase před domácím publikem, kdy bude vyprodáno, to zase zvládnou a dokážou to, co dokázali dnes.